Ahoj, všechny vás moc zdravím, jsem Eve a vítám vás na svém kanále Život bez hranic. Dneska s Martinkou Ahoj. A s holkama na víkend vyrážíme do jedovnic k rybníku. Tak si to pojďte s náma užít. Tak už si grillujeme obídek. Masíčko a bramburky v alobalu. Už se moc těšíme. Máme konečně večer, jsem spokojená, protože už tady není tolik lidí. Na to, že už jsem v podstatě trénovaná a Dorinka, která je teda velká posera, tak se snaží taky, ale ten nával těch lidí, co tady bylo přes den, tak radši byla zalezla v autě. Elinka byla hodně učká, pobíhala, zdravila pejsky, ale jsem ráda, že už je to za náma. Protože když mě poprvé sem vzali, tak jsem se seznamovala s několika lidma a ano, byla jsem do sebe uzavřená, bála jsem se cokoliv říct a neprojevala jsem se nijak. Ale byla jsem vlastně ráda, že se učím něco nového, takže jsem sem jela několikrát už. Naučila jsem se to trošku zvládat a jsem spokojená, takže já jenom chci říct, i když se bojíte čehokoliv, tak po troškách to zkoušet a ono pak to půjde, protože si vlastně na to vytvoříte takový obranný systém, prostě to začnete zvládat, ale nesmíte to přehnat. A já jsem vlastně spokojená, dneska je to super, je tu Marťa, užíváme si. No a kdybyste chtěli něco vědět víc o mně, já se ještě nechci úplně z začátku ve videích takhle úplně pouštět do hloubky, ale kdybyste cokoliv chtěli, nebo kdyby byl zájem, není problém, napište dolů do komentáře, já vám ráda zodpovím, nebo udělám video, aby to nebylo pořád jenom takový happy, protože ono to vždycky není happy. Já jenom chci, abyste třeba měli radost, nebo vám to zvedlo náladu, ale můžeme se pobavit i o té realitě, jak říkám, protože víme, jak se cítíte, že jo, s touhle poruchou, bojíme se, panický záchvaty, úzkosti
a můžeme se o tom pobavit. Musela jsem dlouho trénovat a trénuju pořád, protože úplně nezvládám všechno. Ale snažím se. A vy se snažte taky. Hlavně to nevzdávejte. A budu ráda, pokud tohle video třeba budete sdílet s kamarády nebo s někým, kterým to pomůže. Já se ráda podělím o ty pocity, o všechno, jak to člověk zažívá s tou poruchou osobnosti. A nemusí mít člověk poruchu osobnosti, může mít jenom, jak jsem říkala, blbej den, nebo deprese, nebo cokoliv, jo. Protože hraniční porucha osobnosti zahrnuje hodně poruch. Prostě je to taková směska a je to docela těžké, to prostě je každodenní boj. A já bych ráda světu ukázala, že vlastně na to máme, že to zvládneme a že vlastně ty psychické poruchy jsou všude mezi námi, jen se o tom moc nemluví. Jsem ráda, kam jsem se dostala, protože před pár lety to bylo extrémní. Požádala jsem o pomoc, bylo mi dopřáno, byla jsem nasměrována na tu lepší cestu, ale jinak jsem vždycky byla bojovník, snažila jsem se. Tak lidi, prosím vás, život stojí za všechno možný. Ano, jednou se dole, jednou se nahoře, stojí občas za hovno, ale hlavně to prosím nevzdávejte. A věřím, že máme tu sílu se s tím naučit žít a mít lepší život, pochopit to, pochopit sami sebe a mít kvalitnější život. Myslím na všechny na vás, držím vám palečky, vím, že každý den je boj, taky to zažívám, i když jsem se posunula. Už to není tak hrozný, ale pořád je to boj. Dělám to proto, protože chci pomoct ostatním. Ráda bych, aby se to opravdu dostalo do světa a aby se o tom mluvilo. Protože to je důležitý. Mluvit o svých pocitech, trápeních, o všem. Protože když to člověk drží v sobě, to je to nejhorší. Najednou vybuchne, zkratuje a může udělat cokoliv. To nechcete. Mějte se krásně, já se zase ozvu. Tak ahoj. Salát je osvěžující. Ne. Vždycky šťavnaté. Výborný. Tak je to naložený. Jsem to mi naložený odpal. No to jde počasí dálka.
tak už frčíme domů, tak se mějte krásně a hlavně neztrácejte naději. Ahoj!